Takže jste všichni připravení. Ještě jednou zopakuju, soutěž začne tak, že já pak počítám. 3, 2, 1, start. Na start začínáte být a na start spouštíme zopky. Výherce bude jenom jeden. Tak, připravte se. Soutěž začíná. 3, 2, 1, start. Tak děkuju za účast a výherce. Výherce je tady, jmenuje se Daniel. Tak. Daniel Jones. Jste se zapotřebí už pár lidí ze třeba lidí. Víra, modlý sánek, cokoliv, co si tam vybereš z moderních pěch, to znamená na TikToku. Tak, kolik máte hodin? Máme stavitelský čas. Baba to vyhrá. Máme 13. Ne, tak budeš říkat, že to je